Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Jestli nejste na Krymu náhodou. Tak, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Pavel Nový. Já myslím, Pavle, že ty jsi přišel skválně takhle tanečně, protože když tady byl posledně, byl jsi v podstatně horším stavu. Ano. Zeptej se mi, jak je. Jak je? Pořád platí stejná věta. Stojí to za prd, ale je to čím dál tím lepší. Prosím tě. Na co se tě mám ještě zeptat? Jestli chceš, můžu dělat víc takových otázek, které ti vyhovují. Já se zeptám. Kolik za to budu mít? Za co? Tady za to sezení v tom kanapu. Jo, tahám. No, tak ty jsme vyčerpali vzájemné otázky. Další. No ne, a ty jsi měl vždycky ještě takový ty rozloučení standardní, to dodržuješ do dneška, páček, shledáček. Ano, páček, jo. No jistě. A jak jsi na to přišel? Na ten to páček? Nemám, to jsem ukradl v podstatě, ale dostal jsem to jako dárek, jo. Tedy dodatečně. No ne, já mám co svolení, tě znám, tak to říkáš. Jistí, Antonín Zacpal, tím tomu vzdávám hold někam tam nahoru, s kterým jsem byl v angažmá v Karlových Varech, tak to bylo jeho páček, shledáček. On měl takový slova jako svoje srsa, srdel. Odložené chlebíčky, vepřový na Africe, jo, bambulíny, no, takový tak slova, strašlivá nelidská byla generálka. A ten, kdyby tě učil něco užitečného, tak jsi mohl být vědec možná. No, ale on nebyl vědec, čili on mě učil takovýhle radosti. No ale jinak, koukám fyzicky, jsi v nejlepším pořádku. No tak nejlepší pořádek tak vypadá jinak, jo. To opravdu, ale jsem rád, že jsi mě představil, protože jsem trošku nepředstavitelný. Nemám kraťasy, no, tak no, jsem takový. To... Ale jsem na to pyšnej, že mě takhle hezky oblíkli, víš? No, jako hezky. Kandidáta. No ne, ale poslouchej, ty seš oblečený vlastně normálně. Zatímco ty seš zvyklý nenormálně chodit v kraťasech. Pro tebe to je normálně. Ne, ty seš zvyklý nenormálně chodit v kraťasech i v zimě, co já pamatuju, že jo? Ano, to pořád platí. Jo? Ano. Jako, tak letos to šlo, ne? No, letos... Trapný teplo. No ne, ale já to vím, že vždycky bylo minus 10 a ty jsi měl kraťasy, že? I minus 30 jsem měl kraťasy. A ty máš ty ty nohy nějak, nebo odumřelý, nebo co? No, jeden čas jsem s ním trošku nejímal, ale... Nebylo to od ne. To bylo od takový bestie, která se jmenuje West Nile Fever, neboli západnilská horečka. No a ty jsi oblečený takhle, protože to souvisí s novým filmem, který jde do kina, kde ty hraješ, ten se jmenuje Kandidát. Ten se jmenuje Kandidát, já to... tam nejsem kandidátem tedy, já jsem tam taková tajemná postava na začátku a na konci. Že jsi tajemná postava, to mě napadlo, my tady máme ukázku, a ono z toho je trošku vidět, to že jsi tajemná postava. Ty se nemusíš otáčet. Já to znám vlastně. Ty to znáš, jo. Ale to je takhle pro diváky. Dívejte se. Aby trošku viděli zhruba, o co běží a že na tom, na té ukázce je výborně vidět, že jsi tajemná postava. Jo. No, můžeš se dělat, podívej. Kurva, kdo za ním stojí? Je to premiér Pavel. Přišás, Pavel Nový je tady, jo. Chceš ho upratat? Víš, jak se vám. Tajemná postava. Ty to je tak tajemná, že já nevěděl, že jsi to ty, já tě poznal po hlase. Jo. Podívej. Já vím. Ne. A to v kyně vypadá jinak. Tady je to tajemná. Tady je to tajemná. Vždycky, když slyším Hrořáka, mám chuť se zapálit. Hele. A víš, že mě to nervuje trošku, že tě nevidím? Petr, ne. A tak to vzdělávalo, že nechutím ani zákatečko. No to nám stačí, ono to takhle pokračuje delší dobu. Ale tak postavuje to vrcholně tajemná, teda aspoň tady. Jenom na začátku a jenom na konci. A je to... Ale tebe to hodně bavilo tohle. Jo. Jo? Jo. Proč? Proto, že je to vlastně, sice to je příběh, který si nikdy nestal. Mm-hmm. Čili je to vlastně fikce, vymyšlený příběh. Ale kdo si řekl, že vymyšlený příběhy kam se hrabou na realitu? No,
Takže tady dokonce ten mladý tam byl, to je slovenský herec a vedle něj je český herec. A oni to měli udělané tak ještě, napsaný ten scénář, ty dialogy byly tak o takových těch báječných rozdílnostech a nedorozuměních mezi češtinou a slovenštinou. No ale to je film taky o kariéře politika, ne? Já myslím, že řekneš, to je nejlepší oblečený film. Že ty seš jednou v dlouhých kalhotách, tak z toho máš pocit, jako že jsi hrál ve frakovce nebo co. No! No ale dobře, tak to, když tě to takhle jako zaujalo hodně, což chápu, tak ale tebe zaujme skoro každá role, kterou dostaneš, ne? No, jednu jsem odmít, hrál to pak Jandák. Jo. A to bylo, co pak je to za vojáka? Jo. Toho Lampasáka, který tam propaguje socialistickou armádu, tak to jsem tak si kvůli... Tak on to nedělá do dneška, Jandák. Jo, jo, něco podobného. On to dělá. Takže já jsem si kvůli tomu, abych to nemusel, protože já jsem řekl, že to nemůžu dělat, že nemám moc čas. A oni mi odepsali, že si pro mě čas najdou. Najdou, že ti ho udělají. Že mě ho udělají. No, tak já jsem... kamaráda, už je to promlčený, tak můžu říct, že jsem lhal. Kamaráda, který mi dal nohu do sádry a sfalšovali jsme snímek rentgenovej zlomený nohy. A to si poslal a Jandák to potvrdil? Ne, to jsem napsal, to jsem měl jako zálohu. No. Pro jistotu, jsem byl pečlivej v té přípravě. A tak jsem napsal, že mám zlomenou nohu, že teda je mi to líto. Hele, Pavle, jak seš na tom dneska s textem? My jsme spolu hráli taky divadlo s Pavlem. A... S textem, no. Jako jak si pamatuju? No. Krátkodobá paměť, jakž tak. Dlouhodobě si nepamatuju skoro nic. Nic. Čili ty si tu hru čteš těsně předtím, než jdeš na jeviště? Jo, jo, jo. Takhle nějak to vypadá. Jo, rychle to je typ herců, já jich znám několik. Rychle se koukají. Na poslední chvíli to vypadá jako, že si no, to... No. No, rychle. A v letě... Pojď, ale rychle to hraj. Rychle to. Ježíš, oni jdou ještě tu upravovat, tak ne. No. Tak ještě znovu. Jo, no. No. No, tak a to máš taky? To mám taky. Tohleto. No, ty jsi to měl vždycky trošku, že? No. Jo, tak nezapomeň, že já si pamatuju, když jsi přecházel, když jsi... Na červenou? Ne, s Příbrami, když jsi přecházel. Do Ypsilonky. Do Ypsilonky. No, když jsme měli společné divadlo. No. To se bylo náhradní divadlo. No, ale já pamatuju, když jsi hrál s Janou v seriálu v té Vodoměrce, ja. Nebo jak se to jmenovalo. No, to jsi hrál taky tam, ale... No, tam je malou roli takovou, no. Já tam hrál Zloducha, no. No a ty jsi tam budoval tu přehradu. Ne, budoval, ta už byla vybudovaná. No, mimochodem je o tom pěkná knížka, o tom člověkovi, který navrhoval architektovi, který málem ho zavřeli, já nevím, co všechno. Ano, moc ano. Pěkná knížka. A já jsem to měl moc rád, protože to prvé je kouzelná krajina okolo. A já tam kdykoliv jedu okolo, tak se tam stavím. Už je tam třetí hrázný od té doby. Žurek bohužel umřel. Tím od toho zdravím taky, jako Doníčka zaspal. Počkej, jestli budeš takhle všechny zdravit, čověče, tak to bude poměrně smutný pořad. No, protože zrovna dneska jsem byl na pohřbu jednoho na Vodnářevci. Jsem rád, že jsi sem přišel zrovna dneska. Takový rozpadátěnej. Rovnou z pohřbu. No a vždycky no, tam byl Franta, zdravím Frantu. Co nemůžeme změnit, to si děláme srandu. No, já vím, ale ty jsi tenkrát byl pozorovaný jaký tím, že ty jsi byl ten naturščik, že jo, co se k tomu dostal vlastně vůlí. Ale měl jsi to těžký, si pamatuju, že tenkrát to prožíval. Těžký až Šmíd mi kdysi, to je tak možná 5 let, přišel za mnou a říkal, tak konečně ty tvoje praxe byla uznaná jako vzdělání. Jo, a ta tvoje praxe byla co předtím? No to divadlo. No ale předtím divadlo. No 40 let divadla mi nahradilo vysokou školu. V jakém smyslu? Jako kvalifikaci? Jako kvalifikaci. Takže můžu mít plat jako herec. Teď už můžeš mít plat jako herec. A doteďka jsi měl jako No protože když jsem byl třeba v Příbramském divadle, no. Tak tam se na nějaký odborový schůzi probíralo, jaký je průměrný plat v divadle. Ano. A pan ředitel vstal, tedy soudruh ředitel vstal a říkal, že průměrný plat v divadle je 2600. To jsem už byl, to už jsem měl za sebou pár filmů a jo. už jsem plnil barák. Soudruhovi, máte pocit, že jsem podprůměrný herec? Ne, to v žádném případě. Ta kurva, proč mám podprůměrný plat? No a kolik jsi měl plat? V té době je 16, 1620, hrubýho. No. Ale co ty jsi dělal předtím, než jsi začal hrát v Příbrami? Já dělal během toho spoustu věcí. Během? Během, no. Já jsem takový
devět řemesel, desátá bída. Ale co? To je to půvabný dneska. To už je známý. Šofér, kuchař, číšník. Na dráze jsem dělal, traťový dělník. Ne s mašinou, to mi nesvěřili, ale opravoval jsem trať, údržba no, tratě, kontrola tratě a tak. No a dneska, kdyby ti řekli, že do některého z toho se musíš vrátit, kam by ses vrátil? Mně se líbilo na té dráze. Na té dráze? Jo, jo, jo. Tam je to jak u Indiánů, tam je to samý náčelník. Jo. No ne, ale to tě bavilo a ty jsi byl vždycky takový přírodní, to ti zůstalo? Jo, si myslím, že jo. Žiju na venkově, jo. Mám zahrádku a ty seš takový splodický, věc. Jezdím ráno do lesa na kole. A jo, takový sportovní pořád. Sportovní, no, teď už to se sportem je špatný. No. Ale pozor, hraju hokej taky. Hraješ hokej? Jo, tuhle jsem se dokonce v Sušici jsem se potkal dvakrát s pukem. Oni mi přihrajou, víš, třeba Čombe hraje přede mnou v útoku a tak mi přihrál. Já jsem to minul. Na to, že jsi byl... na to, že jsi byl... Jak je to dlouho? Úplně nemohou. No. Jak je to dlouho? 6,5 roku. 6,5 roku. 6,5 roku. No. A co tomu říká paní, jak jsi se dal do pořádku? Ta je ráda. Jo? No. V jakém smyslu? No, protože se má dobře se mnou. Jo? No. Co to znamená? Tak, no, občas vydělám nějaký prachy. Jo? A paní je v domácnosti? Paní je už v důchodu. My jsme v důchodu. Vy jste v důchodu. My jsme v důchodu. No, starobní důchod už mám. Jako herec nebo jako elef? No, jako herec. Já jsem si hezky poctivě platil, takže mě udělal ústavní soud radost, že ty, co si platili, tak taky mají hezký důchod. Jo? Jo. A čemu ty říkáš hezký důchod? Chceš to vidět konkrétně? Ne, zhruba stačí. Zhruba 15 litrů. 15 litrů? No, to je dobrý, ne? No, to je dobrý, na důchodce je to dobrý. No, super. No. A má málo kdo? Ty bydlíš ještě na venkově? Na vesnici. Tam to neutratíš. Rajčata máme svoje v létě, cibuli máme svoji, zelí máme svoje, mrkev máme svoji, jabka máme svoje. Máš prachy na spoření vlastně. Já mám Já už tu tvoji paní chápu, hele. Svatovecký podívá, řekl si 15, to je dobrý. Jdi se napást na zahrádku a... A vy tohle všechno vypěstujete? Když ne, tak to šlo než vedle, ne? Ne, nekradu. Ne. A ty to pěstuješ? Dokonce mezi sousedama nemáme ani plot. Na co, že jo? No takhle, a on taky hodně pěstuje, soused? Taky, oba dva. To máš štěstí. No jeden víc. To máš štěstí na souseda. Jo. A ty to pěstuješ všecko? Jo, my to pěstujeme. A obděláváš? Jo, teď zrovna jsem obdělával, stříhal stromy, už je na to čas nejvyšší. No dobře, ty si jako klekneš, ale zeš po záhonu? To dělá moje žena. Já u toho ležím jako krejčík, jak plel. Ty jenom řekneš, Maruško, dneska jahody, prosím. Ne, Jaruško, prosím tě, to ona určuje. Ona řekne, já co mám dělat. Aha. U nás to jako tenkrát, jak říkal, jestli si pamatuješ, Jan Werich říkal, jak to u nich funguje. Ano. Já rozhoduju o těch důležitých věcech. O těch věcech strategických rozhodnutí a ona ty blbosti, co budeme jíst a tak. A co si udělal s prachama, který vydělám? ne, ale tak co teda děláš konkrétně? Konkrétně? No, teď jsem stříhal stromy. No dobře, to si už říkal, ale jako na to políčku. Nemáte ty rajčata? Zahrádka. Zahrádka. No, rajčata už jsou takhle velký. No ale co ty děláš, jako ty je nějak... Pak je vysadím, pak je štípu a pak je sklízím taky. A ty je opravdu vysadíš? Jarka z toho dělá kečup, taky když to víš, je velká úroda někdy, se to povede. Tak, a vy máte nějaký větší pozemek? Ne, malou zahrádku, to stačí malá zahrádka. A když jsi vyjmenoval všechny potraviny, co znám. Máš tak, ještě jsem neřekl brambory. My jíme jenom naše brambory. No, protože byste jedli jiný, když vám vystačí. A kolik jich máte na rok? No, mám stačí na rok tak 50, 70 kilo. Jo. Jo, a mám ještě jedny takový rohlíčky, to je na salátky a takový, a nejradši máme červený brambory. Červený brambory? Červený brambory. Jsou nějaký chemický? Ne, naopak, já to mám právě, abych neměl chemický. Abys tam měl chemický? Protože z toho Egypta jsou, víš, já mám kamaráda, který jezdí s kamionem, a ten vozí už z Egypta označený brambory jako českýho původu. Ty jsi měl tu nilovou nemoc, jo. Ty jsi měl tu nilovou nemoc, tak jsi měl ten Egypt fixovaný. Ne, právě já už tam nikdy nepojedu. Ne. Tam kdyby prodávali nebo darovali mi chtěli Cheopsovou pyramidu, tak já tam kvůli tomu nepojedu. To jsi tam chytil? No, jmenuje se to West Nile Fever, nebo Západnorská horečka. No, no ale jako to jsi tam chytil? Ty víš, kde jsi chytil minulou chřipku? Ne, nevím. No tak vidíš, no, jak já to mám vědět. Takovouhle nilskou. No jo. Já mám klasiku českou. To tě může potkat. To jsem ne, ale že mě překvapuje, že toho tolik vypěstujete a říká, že máte malý políčko.
Políčko nezahrádku. No, zahrádku, a furt neříkej. A co, zahrádka jsou kytky. Jsou tam. Zahrádka jsou kytky. To je nahoře, my máme dole zahrada, ta je užitečná, tam kytky jsou jenom po okraji, a nahoře, na dvorku, takzvaně, moje žena pěstuje ty kytky. A jahůdky tam jsou pro vnoučata. A vy jste úplně takový ratibořice tam, ne? Bělidlo jako. No, trošku to je jako na bělidle. Jo. Ale... Taková úplně idylka. Idylka prosím, skoro, jo. A to je tvůj koníček, že takhle přijedeš z Prahy z Ypsilonky a jdeš si fajt. Já tam bydlím. Co? My bydlíme na tom. Já vím, ale jestli je to baví, nebo jestli baví to děláš, protože... To... Jo. Baví a co to... tě na tom baví? Pak čas, když jdeš, otrneš si vlastní broskev. A co tě na tom baví? To, že vím, že tam není žádná chemie. Ano, že to není, že to není místo něčeho něco jiného. Ale z broskvy já přijdu do krámu a řeknu tuhle. Jo, to je v pořádku. To si řekni. No. Ale já bych chtěl vidět ten chemický vzorec. Tý broskve? No jistě. No, abych ti odebral kousky hlíny tam uvázel a možná přijď bych jasno. Přijď si odebrat. Dělal jsi tam? Konský hnůj. Víš, co mají koně v sobě dneska? Pasou se tam vedle, se no, pasou. No ale víš na čem? Na trávě, tam normální tráva. Možná je tam, to je u Příbramy. Tam to nikdo, tam se nesmí, protože teče pitná voda. To je voda. U Příbramy. Ano. Radon. Ne. Radon, to je daleko. To je na Vysokým. Podívej se, ty koně v noci jestli nesvítějí, hele. Každý, kdo jede po Strakonický a jede takzvaně přes Vysoký. Tak usne. Ne, tak projede zářením. No. A teď si vem, že lidi, co jezdí do Jáchymova, za to platí. To vím. No a my to tam máme gratis. No to tam máte. To věřím. To násobek normálu třeba. To věřím. Když jedeš okolo té šachty, co je tam ten plyn. A ty vlastně tam bydlíš celý život v tomhle místě. Jasně, to je zdravý. No na tobě to tak vypadá. Pro ty, který s tím přijdou do styku jenom málo, tak to je vlastně lék. Pro ty, který dělali na té šachtě a dejchali ten radon, který je tedy jaksi odpad z toho rozpadu, tak ty jsou na tom blbě. Některý jsou... Jo, zase budeš zdravit, jo? Tak prosím vás, Pavel Nový! Hmm.